před svatým Mikulášem, tedy 4. prosince, se slaví svatá Barbora. Ta má na obrazech čistoká vždy někde u sebe věž. To je proto, že její vlastní otec, nepřítel křesťanů, ji uvěznil ve věži, aby ji uchránil tehdy před zakázaným křesťanstvím. To se mu ale nepodařilo. Jeden ze sloužících právě obrátil na tuto víru. I přes děsivé mučení si Barbora své víry nevzdala a její vlastní otec, nepřítel křesťanů, ji setnul hlavou mečem. Proto ji můžeme vidět i s mečem. To je tedy hrozný osud, ale ke svaté Barboře se váže i pěkný lidový zvyk. Dívky 4. prosince nařezají třešňové větvičky Barborky, které si potom dají doma do vázy. Někdy je pojmenují jméno bohů, které jméno rozpěté jako první, toho si dívka měla vzít. A to mám na Vánocích nejraději, že ať se děje, co se děje, Vánoce zůstanou jako dřív. Zpívá o tom vyše stávala.